Některé z nás to překvapilo, ale kromě ochranných pomůcek jsou v době karantény důležitým tématem i obědy. Jíst zkrátka musíme všichni a před karanténou jsme si ani neuvědomovali, jak málo v týdnu sami vaříme. Před měsícem však náhle zavřeli školy i restaurace a nám to najednou došlo. Chvíli trvalo, než některé podniky začaly vařit a prodávat obědy z okénka. Protože nastala taková situace, která teda je z vládního zařízení, tak jsme nechtěli, jak se říká, vypnout pod kotlem. Aby měli zaměstnanci nějakou práci, nějakou mzdu, a protože nám máme plno firem, kterých dovážíme i závodní stravování, tak jedeme takovým nějakým nouzovým režimu. Svízel ale zůstala těm nejohroženějším. Pro něž by setkání s virem SARS-CoV-2 mohlo být fatální. Senioři zůstávají doma bez osobních kontaktů s rodinami, natož okolím. Jsou-li registrovanými klienty střediska sociálních služeb, je o ně postaráno, ale mnozí to ještě nepotřebovali. V nové situaci by se jim však pomoc šikla, ale kapacita střediska už nestačí. Proto pro ně vyjednalo možnost dovážky dotovaných obědů ze Šatlavy. Když mi prvně zavolá ten senior, tak si zjistím, kde bydlí, to mě zajímá jako první, aby to nebylo teda moc daleko. Já mu zavolám zpátky, řeknu, v kolik hodin bych u něj mohl být, když je to v našich možnostech, v kolik hodin, jestli mu to vyhovuje. No a když mu to vyhovuje, pošlu mu jídelníček buď teda na mail, nebo mu ho můžu vyfotit, nebo mu ho přivezu i. To už je potom domluva jako individuální, s každým se prostě domluvíme. Oběd vyjde na 100 korun, včetně obalu, a informace o jeho objednávce poskytne středisko sociálních služeb na telefonech 222 543 021 nebo 222 543 022. Když už jsme u toho jídla, tak dnes je zelený čtvrtek, což znamená, že zítra začínají Velikonoce, jaké nikdo z nás asi ještě nezažil. To víte, doma se tu tradici snažím dodržet, co se týká kuchyně, no a jinak mě budou chybět vnoučata, že jo? Ani ne, to nějak ne, to já mám doma ženský, tak je doma vymlátím. Je to takový srandovní, že vždycky bývají ty Velikonoce zima, padá sníh, ale to má být velký teplo, takže je to takový, ale to se nedá nic dělat, ježišmarja. Pro křesťany je Velký pátek nejdůležitějším dnem v roce, proto k nám přijde farář Radek Tichý z farnosti svatého Jakuba. Sledujte aktuální denní zpravodajství TV 13, sledujte Prahu 13 v karanténě každý den.